herec a režisér Otto Ševčík se narodil jako Otto Maximilian Albert Šečik 23. října roku 1931 v Karviné. Původem byl sudetský Němec, ale po válce roku 1945 s těžce nemocnými rodiči nemohl být odsunut do Německa, a tak zůstal v českém Těšíně. Zde také nastoupil na gymnázium. Umělecky působil již jako student ve školních sborech a s ochotníky. V roce 1955 vystudoval činoherní režii na brněnské JAMU. V letech 1955 až 1960 režíroval v českém i německém souboru Vesnického divadla. V období 1960 až 1980 byl v angažmá v divadle J. K. Pila v Plzni, režisér a příležitostný herec, další dva roky v pražském divadle S. K. Neumanna a znovu působil v Plzni v letech 1982 až 1989. Umělecký šéf činohry a režisér. Pondělí listopadu 1989 se stal na dva roky uměleckým šéfem činohry a režisérem Brněnského národního divadla 1989 až 1990. V období 1990 až 1992 působil v pozici uměleckého šéfa činohry a šéf režiséra v divadle pod Palmovkou. Jako činoherní, operní, operetní a muzikálový režisér hostoval rovněž na dalších divadelních scénách, včetně Národního divadla v Praze, divadla ABC, Hudebního divadla v Karlíně a v mimopražských divadlech. Od roku 1960 vystupoval ve filmu, kde díky svým znalostem němčiny získal mnoho rolí postav z německého prostředí. VČ, vojáků a důstojníků. Do roku 2003 vytvořil ve filmu a televizi více než 70 rolí. Jeho poslední filmovou rolí byla v pohádce Princezna Zemlejna a Princezna Zemlejna 2 role. Pyšného a zlomyslného kníže pána. Spolupracoval také s rozhlasem a dabingem. Pedagogicky působil na pražské HEMU, kde vyučoval obory operní režie a herectví. Otto Ševčík zemřel na rakovinu v Praze 25. února 2003.